Kulturní život v Tachově, to bylo hlavní téma premiérového kulatého stolu, který organizovalo ve čtvrtek 26. ledna naše město. Zváni byli všichni pořadatelé pravidelných i příležitostných akcí ve městě. Iniciátorkou setkání byla radní Jana Hutníková, v jejíž gesci je mimo jiné právě i kultura. Důvodů pro to měla hned několik. Protože těch aktérů v kulturním životě v Tachově je poměrně hodně. Kulturní život v Tachově je bohatý, nesouhlasím s tím, že tady chcí pes, jak se říká, ale trošku se ty lidi nepotkávají a je potřeba se domlouvat na termínech, na aktivitách a vůbec se spolu bavit i o námětech, co se ještě dá dělat, co nám tady ještě chybí, co by šlo dělat líp. Na úvod zazněly hlavně praktické informace týkající se například podmínek pro pořadatele, obecně závazné vyhlášky o ochraně nočního klidu nebo možné finanční podpory města. Ne všichni pořadatelé ví, že už byl zveřejněn dotační program, ne všichni ví, kde ho můžou najít. Jsou možná hlavně mezi mladými lidmi, lidé, kteří by chtěli něco pořádat, ale mají pocit, že to je složité. Tak tady byly jednak dány kontakty na členy rady a jednak vlastně dány nějaké návody, které by se měly taky objevit později na webu, co má člověk udělat, když chce pořádat akci v Tachově. V rámci kulatého stolu Jana Hutníková zároveň představila záměr vytvořit sdílený kalendář, který by organizátorům usnadnil plánování a hlavně koordinaci termínů. Který bude na webu města, kde ten pořadatel prostě bude, když se bude uvažovat o nějaké akci a bude mít v hlavě termín, tak se prostě podívá do kalendáře a řekne si, aha, já bych chtěl pořádat rockový koncert, ale on už je tam naplánovaný třeba rok pro hospic, to by se krylo, to je pro stejnou skupinu návštěvníků a vymyslím termín jiný. Asi to je jedna z hlavních věcí. Pilotní verze kalendáře na letošní rok se aktuálně dává dohromady. Už nyní jsou v něm řádově desítky nejrůznějších akcí pro všechny věkové kategorie. Ke mně se v tuto chvíli můžou scházet další akce a předpokládám, že v řádu týdnů se budeme snažit ho zveřejnit na webu města. Pozvání na premiérový kulatý stůl přijalo přes 40 aktérů kulturního života v Tachově. Zastoupení měli pořadatelé koncertů, hudebních festivalů, divadelních představení i akcí pro děti. Nechyběla samozřejmě ani ředitelka kulturního střediska, jehož prostřednictvím se o kulturní vyžití stará přímo město. Já bych řekla, že mě ani nepřekvapila, protože spoustu těch lidí, který v Tachově něco pořádají, znám je osobně, protože s nimi spolupracujeme a jsem velice ráda, že přišli a že se snaží se podělit o ty svoje názory, o ty svoje nápady a opravdu jsem moc ráda, že jich přišlo takhle hodně. V průběhu setkání zazněla také řada zajímavých podnětů. Týkaly se například propagace, potřeby koordinovat práci s dobrovolníky, programu historických slavností či problémů s výjimkami z nočního klidu. Všemi se bude rada města postupně zabývat. Přímo kulatý stůl by se měl v budoucnu opakovat. Myslíme si, že ten kulatý stůl by se běžně měl scházet jednou v roce, podzimním období, kdy se právě chystá ta sezóna příštího roku, z čehož logicky vyplývá, že letos se sejdeme dvakrát na podzim 2023 znova.